Ježiš, výlet do prírody. Ne, tuto mi si moc nemusím. Tenkrát měl všechno na starosti Frank. Plány, rozkazy, prachy. Volal kdykoliv, ve dne i v noci. A Tommy. Frank říkal, že na něj máš počkat vzadu v garáži. Asi pro tebe má kšeft. Díky, Luigi. Sára vaří, tak ti něco přinese. Tom dešti? To je tak hodná holka. Uvidíme se zítra, Luigi. No, čo to bude za práci? Doufám, že někde mě vonku, bo prší. Když byl šéf ještě u Peponeho, povolali nás jednou k likvidaci. Nějaký podmáznutý politik. Zuřila bouřka. A my jeli někam na předměstí, kde jsme ho měli odpravit. Světla moc nefachali. No. Tak asi počkáme chvíli. A už jde. Díky, že jsi počkal. Museli jsme s Donem projít čísla za poslední měsíc. Jasně. Tak o co jde? Chci, abys Samovi a Pauli mu pomohl s dnešní dodávkou zboží. Dobrý zboží? Přímo z Kanady. Kde mě potřebuješ? Sam čeká na naše přátelé na farmě severně od města. Pauli dohlídne na přesun nákladňáku se zbožím, ale chci, aby si jel s ním. Další oči se budou hodit, aby šlo všechno hladce. Tak fajn. U Ralfa si vem auto a vyzvedni Pauliho ve skladišti. Kdyby nastaly potíže, má sebou bouchačky. Jasně, Franku, bez problému. Dobrá. Hlavně to doveste v jednom kuse, Tome. Don už pokusíme se. Rezervoval. No dobré. No, samozřejmě pojedeme tam, kde trvá, ale najprv vybehnem hore si pre zbraně, keďže predpokladám, že nič nemám. Díky, a viny buva. Tahni, ty sevinskej krásle. Sebrat brokovnici. Náboje. A ideme. Ideme dál. Ralf mi čo si povedal, ale absolútne som ho nepočúval, keďže som si išiel pre gunu. No a aké auto si dáme? Toto určite ne. Ani toto, ani toto, ani toto. Ne. Vôbec, zabudni. Motorku nechcem. No, toto je môj favorit. 70 AM Lost Heaven Radio now brings you a special. OK, to rádio vypneme. Rádio vypneme. No a kam to vlastne ideme? Kam to vlastne jedeme? Ideme. Ty vole, na druhý koniec mesta. Rozmýšľam, že by som to zobral, ale tady to. To mohlo byť o niečo rýchlejšie, tu je moc zákrut. Pomáčali s taxikárom. Skoro som do neho najebal. Poďme tajeto vrchom. Keďže tajeto mi to príde o niečo rýchlejšie.
Jaj, trošku vyčilujeme, když máme takú čilovú jazdičku. Dobre, stále rovno. Jip, stále rovno. Stále rovno, tam doprava. Pozor, řidič North Parku jezdí na červenou. Aha, až tak to je. Následujte ho a zatkněte, dostaňte ho za blíže. Čo jako zatknuť, jak jsem zastavil, ale dobré. Poviem rýchlo ujsť chlapcom. Oni sú až takto agresívni, že ešte na červeno reagujú, jo? To je mi novinka. Ten chlap uprchl niekde v North Parku. Pokračujte v hledání, však on se objeví. Tom, na to by som moc nevst... Ne, policajné auto, to psej piče. Zahledli ho policisté, pronásledují ho. Vážem, mám teraz učekať policajtom. Ušli, malo by to byť teraz chill. Uschnul. Promiň. Znáš to tam? Jo. Na té farmě už jsme párkrát něco přemírali. Neboj, kromě kravinců a kořálky tam nic není. Tentokrát to bude snadný jak facka. Kluci naložej auťáky a hned se zase vrátíme. Tak ať je to rychlý. Ještě pak něco mám. Aha, takže jdeš za Sárou. Noční šichta u Luigiho dcerunky. Ty seš teda kajout. Jeden den holce zachráníš panenství, aby si ho druhý den sebral. Nech toho, Pauli. Hovado. Tak, dělám si strandu. Je to hodná holka. Usadíš se a ona už si tě srovná. To na mě čeká doma. Však toto. Ale zajímalo by mě, co by nám mohla říct o fotříkovi. Luigi býval ve svý době chladnokrevnej zabiják. O tom nevím. OK. Zajímavé. Víš, že v baru pomáhala už jako malá holka? Sadím se, že toho spoustu viděla. Nejspíš o našem biznise ví víc než my. Ví toho dost na to, aby se mě na nic neptala. To je dobře. Nechce, aby ze sebe dělal vola. Bože. Už za tohle by si měl vzít. Do hajzlu. Tady měl čekat sám, ale není tu. Něco tu smrdí. Se z toho hned neposer, Tome. Nejspíš se schoval před deštěm. Nebo někde chlastá kořelku. To by ho probralo.
nikde nikdo. Tak fajn. Jdeme ho najít. No, je se může schovávat. Jestli ten hajzl jenom někde nalitej a já si zprasím novej oblek, tak ho vážně zabiju. Tady, pro jistotu, kdyby měl Frank pravdu. Já skočím pro kluky a vyzbrojím je. Ty zatím zjistí, co se děje. Za chvíli jsme tady. No, pome. Jdeme to prehľadať. Dneska tady někdo čekal. Lidi bez práce. OK. Někdo nemá robotu. Čo mi to vyskočil za otázniček? Chlapa, aby to tady držel, a on už ani nepředstírá, že se tu hospodaří. Tohle se mi nelíbí. To vyzerá zaujímavé. To není dobré. A co to už vůbec není dobré. Zastřelím psa. Je to tu opuštěný. Do jaký prdele jsi se schoval? Čau, kámo. Pánebože. Odhoď ten kvér. Ty první. Na tohle nemáme čas. Promiň, kámo. Holc to bude tím horším způsobem. Tak fajn. Odhoď! Mám ho v koutě! Horší způsob, jo? Další Sherlock. Posledný. A poč. A poď vykúkni. A je teba. Ježišmarja. Ale moje M ťa nevidí. To je trošku taký pruser. Ale to máte nejaké náboje pre mňa? Šikli by sa mi totiž. Som mal shotgun, ale ja si asi radšej zoberiem Thompsonika. Keď mám byť úprimný. Pomstník sa mi páči o trošku viac. Na čo toto máme? Farma. OK. Ešte tu niečo je. Á! Tenhle si dal chudák na čas. To hej no. Tady nic. Tento je normální genius. To jsem neviděl. Hej! To jsem já! Pauli! Kde seš tak dlouho? Hledal jsem sama. Ty jsi ho našel? Zatím ne, jen tady toho. Kanaďani. Sadím se, že v ostatní reje udržkou v zemi taky. Je to dost možné, no. A do prdele. Hopa. Policajti. To jsou policajti, Tome. Jak jsem to měl vědět? Odznak mi neukázali.
neřekli ani slovo. Určitě si nesáluje Morello. To je ale hajzl. Nemůže nám nechat jediný kšeft. Zapomeň na to, Tome. Musíme najít sama a vypadnout odsud. No. Počkej, ale bych rád pozrel, či to nahlasují si nějaké náboje. Vyberme lekárničku, aj keď chlapci moc nespravili, ale tak pre istotu. Napomená je sama. Osobní popis, jméno. OK. Pasy. Á, molotov. Tak dám si, že? Tak dám si nejaký ten koktejl. Jednu za chvilku zažiješ, kámo. Čo to tu máme? Georgie... Dneska večer. Okay. Jo. Pohraničníci dělají pro Morella špinavou práci. Tady! Vybavený. Fakt sú žiadne náboje? To mi nehovor, že tu je oba lekárnička. Ja potrebujem nejaké náboje. Super.
jako Roma dostal. Zkusil si. Já ani umřeč. Voga. Díky bohu, musíme k němu. Vy tady zůstaňte a hlídejte nám záda. Sejměte každýho, kdo se přiblíží na 100 metrů. Kromě nás. Tak musel hned to dodat, že okrem nás. Hej, Pauli. Same, co ti to ty kurvy provedli? Koupil jsem to. Bože můj! To je krve! Můžeš chodit? Ne, myslím, že ne. Dobrý, dobrý, jen vydrž. Doběhnu pro auťák a hodíme tě k doktorovi. Hlavně klid, Samé, to zvládneš. Tome, zůstaň tu s ním. Hned jsem zpátky, bude to vteřina. To bude kurva dlouhá vteřina. Do prdele. To bude dobré, Samé. Přežili jsme horší věci. Jo. No, rozhodně. Chlapci, jsi dobrá ochranka, nehovorím nič. Odkud se všichni berou? Zajmi je, Tome! Že někdo? Pojíčem. Já tě vidím. To je pěkné, je těba. Nepouštěj je blíž. Pomoz mi, Tome, jsem na tom fakt bídě. Je, sekundu, len si tam lakarničku. Cítě, jo? Thank you.
Jednoho z nich jsem zranil. Pomeňte je zezadu. Lezou po schodech na... Dík za info. A kde je, ja nikoho nevidím. Preháňaš. Vybavené. Pane bože, Tony a Donnie taky? Jo. To je kurva masakr. Co sám? Je na tom furt stejně. Dojdu pro něj. Ty zatím hlídej. A myslím si, že bude trošku lepšia SBS-ka. Ďakujem ti dva exoti. Tak poď, kámo, pojedeme domů. Potřebuju doktora Pauli. Nekrcej, Same, hlavně mi tu nebreč. Drže. Dobrý, dobrý. Však si dáme zase dokupy, bude to dobrý. Jasně. Ale no tak. Pauli, máme společnost. Tak jo, naskoč. Jsem s tebou, Samy. Někde tam vzadu. Bude Thompson a nějaká munice. Výborné. No pome. Až budu za náma, Tome. Pošli je do prdele. Hlavně je nenech předjet. No pome. Celá armáda jde po nás. To monstrum vzadu je obrovský. Kde sakra vzali takový auták? Fokusovaný. Pauli, prosím, super šofér. Musíme jet, Pauli!
Ale no tak. No nevím. To bys šoferování moc nenazval. To je skoro volný bát. Ní, lebo já kvůli to jinak nedám. OK. Ne, já to nechcem preskočit, já jsem chcel vypnout tu pomoc pri měry. Zniž pancíř na předním skle, Tome! Mám nápad! Přední sklo! Střílej na přední sklo! Bylo to. Mám tu ještě slušnou zásobu! Usmaž ho! Výborné. Dobrý, musíme je setřást! Jo, zvládli jsme to! Tak jsme tady, Tome. Vytáhni sama ven, já jdu vzbudit doktora. Same. Zvládli jsme to. Už jsme u doktora. Tak to už máš u mě po třetí. Pauli, co tu děláte takhle noc? Dobrý večer, mrzí mě, že vás budím, ale měli jsme malou nehodu. Máme tu zraněnýho. Tak ho vemte dovnitř. Dobře, díky. Tak fajn, já zůstanu se samým. Odvez ten nákladňák a pak to zavol. Počkám. Tome, teď už je to na doktorovi. Nemá cenu, aby jsme se do toho srali oba. Jen běž, Tome. Budu v pohodě. Jo, tak fajn. Tome, dneska jsi byl dobrý. A dneska? Ideme za Sarah, jo? Tak, pomá. Tak, to je pekne až pred barák. Proto sa nebudem chodiť pešo. Práce.
vezmi si mě. Dobře. Nice. To by sme mali. Ukážu, nás čaká ďalej a ja by som to tu dneska utnul. Omerta, jo? Čo tu kurva? Zdravím, šéfe. Přišel jsem hned, jak to šlo. Posaď se, Tome. Máme tu špicla. Ne. Koho? Celou noc jsem nespal, jak jsem se na to snažil přijít. Říkal jsem si, že by to mohl být někdo, komu neplatíme slušný podíl. Člověk bez peněz, co by chtěl od Morela na nový oblek. Frank byl pryč, tak jsem zašel do trezoru pro účetní knihy, abych se podíval, kdo vydělává hodně a kdo málo. A co jste zjistil? Ty knihy jsou pryč, Tome. Frank. Znám ho přes 50 let. Všechno, co mám, jsem získal s ním. A v těch knihách je zapsaný každý vydělaný dolar i každý zaplacený cent. Jestli je Frank předá federálům, je konec. Jestli má Frank v tomhle městě k někomu úctu, jste to vy. Musí to být nějaký nedorozumění. Volám mu už od rána. Dal jsem u něj doma. Je pryč. Jeho žena i dítě. Ale proč? To nevím. Jistě měl své důvody. Možná pořád žere ta čupka. Ta, co jste chtěl utopit. Jo. Ta, co jsem pak zastřelil, když mi to nedovolil. Byl jsem pitomec, Tome. Ale záž nezáž, ty knihy musíme dostat zpět. Zmáčkni všechny naše donašeče. Zjistě, co kdo ví. Když najdeš Franka, najdeš i ty knihy. A když je nebude mít u sebe, dostane z něj, kde je najít. Potom udělej, co musíš.